máš tuhý kuříně. No, se ne. Rozhodně nepustíte mi to. To furt víc, musíš počkej. To si za to. Já budu jenom kameraman. Jo! To hraje Vendula. To hraje Vendula. Tady tu? No. Já ji můžu stáhnout. Hlavně stáhni tam tu. No já ji stáhnu. Jak se jmenuje? A pošli mi na ice. Jo. Už jste to vytrhli. Moje záda. Ahoj. Když jsme to krásně udělali. To je hnus. Už je tam nic nejde. No a já si vole. A ty máš A co já jako? To právě když tam chci. Už ne. No my dáme si zámce. Já si taky s tebou. Vendu k nám. Půlku můžu dát, ne. To já tady na... To je tahle, co jsi vypouštěla na těch schodech. Mám kytičku. Počkej, neutíkej mi. My toho uděláme hodně. Ne, počkej. Na? Míšo. Na. To hustý. I tu otočku dělejte stejně, když dáte. Vendu, dobrý. Tak budeme vyzmakat. Tak dělej. Já to nemůžu. Já nemůžu. Já jsem spíš na ty břišní. Ještě jednou.